předně Havlíčkově Brodě, tedy oddělení pro ženy nad 65 let plus mladší s organickými poruchami. To moje sdělení je takové méně konkrétní, obecnější, že jsem předpokládal, že i takové bude víc publikum a že budeme pouze mezi psychiatry a asi vám tam hodně zopakuju věci, které víte, podložím je možná některými přesnějšími čísly a chci jenom upozornit na to, co zase všichni víme, že žijeme v době začátku epidemie nejenom demencí, ale i epidemie stáří, vzrůstu počtu seniorů, jak v rozvinutých, tak v méně rozvinutých zemích a když vidíme ta čísla, tak jak se s tím společnost v budoucnosti vypořádá, je otázkou. Pokusím se to proložit něčím vtipným nebo možná smutným. Stárnutí lidské populace se je stanoveno od 65 let výše podle WHO a vyšší věk je prostě spojen s polymorbiditou a s tím nikdo nic nenadělá, takže je potřeba si vybrat nějakou příjemnou nemoc a to si užít. Stárnutí lidské populace, když jsem tento graf dával dohromady, tak mě docela šokovalo, že odhady jsou, že v roce 1900 žilo na celém světě asi 17 milionů obyvatel starších 65 let. V roce 1992 už to bylo 342 milionů seniorů a odhady pro rok 2050 jsou 2,5 miliardy seniorů. Je pravda, že ten vzrůst je markantnější v rozvojových zemích, kde ta vzrůst populace je vyšší a díky zlepšeným životním podmínkám i v rozvoji zdravotnictví se tam dožívá vyšší procento lidí vyššího věku. Jak je to v České republice? V současné době je odhad, že zde žije asi 16,5% nebo 16% seniorů na těch 65 let, je to 1,65 milionů. Za 10 let už to budou ale přes 2 miliony, čili kolem 20%, takže se nás to týká také. Jaké jsou nejčastější duševní poruchy ve stáří? Je to taková mnemotechnická pomůcka 4D. Nejdůležitější jsou demence a deprese, delíria nebo stavy zmatenosti, závislosti na různých návykových látkách, většinou lékách, ale i alkoholu a paranoidní a halucinatorní poruchy. Nejdůležitější jsou ty demence, jich také nejvíc a jsou spojeny se všemi těmi ostatními poruchami, takže dementní člověk může často trpět depresí, objevují se u něj transitorní delíria, závislosti a paranoidní a halucinatorní stavy. Co jsou ty demence? Alzheimer, ztráta paměti, nejlepší jako zapomenout. Ale demence není zdaleka jenom ztráta paměti. Jsou to duševní poruchy, které zahrnují poruchy kognitivních funkcí, čili intelektových funkcí a vedle té paměti. Ta porucha paměti tam musí být vždycky z definice. Jsou to poruchy praktických dovedností, orientace, úsudku a podobně. To všechno víte. Je to ztráta soběstačnosti, která už přináší velké sociální problémy a potom poruchy chování, zbloudění, nesmyslné chování, odmítání stravy a tekutin, bránění se, ošetřování a podobně, poruchy myšlení, poruchy vnímání a poruchy vědomí a změny osobnosti, což jsou všechno již příznaky, které se vyskytují v průběhu demencí až v 90%, takže pouze asi 10% těch demencí proběhne tak tiše bez těchto přídatných poruch a tyto poruchy vedou k ohrožení zdraví, života a nutnosti nějaké intervence na lůžku, hospitalizace nebo i dlouhodobější institucionalizace. Co demence způsobuje, tak Alzheimerova nemoc vstoupila již hodně do povědomí i obecného. Není to jak před 20 lety, kdy všichni říkali, má sklerózu a i dnes přijedou z terénu dementní a píše se jim tam mají sklerózu, sklerotická demence nebo podobně. Kdyby všem psali jako doporučení Alzheimerovou chorobu, tak by se spletli ty lidé mnohem méně často, protože neurodegenerativní choroby, především tedy Alzheimerova nemoc, mohou
mohou za velkou většinu demencí, ale aby to nebylo jednoduché, tak ty demence jsou často smíšené, takže třeba u té Alzheimerovy demence až ve 2/3 případů je významná ta vaskulární patologie, takže někdy začne ta demence iktem, že se projeví klinicky, ale může to být Alzheimerova demence do té doby latentně probíhající, a když se tam přidruží ta významnější vaskulární patologie, tak se teprve projeví ten dementní syndrom. Takže ta diagnostika není jednoduchá. Hlavním rizikovým faktorem demencí je věk. Okolo 80. roku je v populaci přibližně 12% lidí, kteří trpí demencí. Více postihuje demence ženy než muže, ženy se také dožívají v mnohem větších počtech vyššího věku. Ovšem v tom věku mezi 85 až 90 lety už asi 1/3 seniorů trpí nějakým stupněm demence, což je tedy číslo vysoké, a protože se zvyšují počty občanů v tomto věku, tak se zvyšují počty dementní. Tady ještě takový strom života, srovnání, co se stalo v České republice za 51 let. Ten tmavý strom, to je situace v roce 1960, kdy ten prudký zářez, to ještě pozůstatek první světové války, kdy byl velký pokles populace porodnosti, a ta obrysová struktura, to je situace v roce 2011. Vidíte, že především tedy přibývají seniori od 55 let výše, ale v té skupině nad 80 let, tam proti tomu roku 60 je ten vzrůst nejméně trojnásobný. Ubývá také mladší populace, ale v posledních 20 letech ta porodnost byla mnohem nižší než před těmi 51 lety. Jak je tomu na světě, ty odhady se stále zvyšují. Já jsem nechtěl dávat moc slajdů, protože kdyby se to bralo historický slajd z 95. roku, z roku 2000, ty odhady, pořád se ta čísla zvyšují, co bude v roce 2020, tak tam napřed bylo 30 milionů, teď už je tam 50 milionů, teď se odhaduje, že na celém světě je asi 36 milionů lidí trpících demencí, a v roce 2050 by to mělo být 115 milionů. Tady jsem dal něco z vlastních zkušeností, jak vypadá situace v Havlíčkově Brodě. Za těch 18 let od roku 1994 do roku 2012 stoupl počet nemocných přijímaných přímo na geriatrická, psychogeriatrická oddělení z 320 na 520, čili o 2/3 při srovnatelných počtech příjmů. Ty počty příjmů různě kolísaly, ale v současné době jsme na tom podobně jako v tom roce 1994, a přesto přibývá těch přijatých seniorů, a to jsou vedle těch přímo gerontopsychiatrických oddělení přijímání také přímo interní oddělení a některá jiná oddělení léčební. Čili jaké jsou možnosti léčby? Pirulek je někdy až moc, takže lidé bývají úzkostní z toho, že užívají moc pirulek, ale může si na to předepsat zase něco do té úzkosti. A kauzální léčba demencí není známa, je pouze léčba symptomatická, která zmírňuje ty poruchy a zpomaluje průběh nemoci. Čili v současné době máme k dispozici 3 léky s ověřenou účinností, jsou to kognitiva, v České republice zaregistrovaných je víc, ale některé nejsou k dispozici. Ta cena léčby je v současné době již mnohem nižší než před 10 lety, 1000 až 3000 korun měsíčně. Výzkum nám přináší stále naděje, které se nenaplňují, že ve výzkumu je mnoho set preparátů, ale žádný z nich se zatím nedostal do klinické praxe, protože se ukáže nakonec, že to nejsou tak účinné, nebo mají příliš výrazné nežádoucí účinky nebo obojí. Nefarmakologické postupy jsou velmi důležité, nebudu to tady všechno číst, ale je důležité, aby ten člověk měl zdravý životní styl, byl dostatečně dobře živen, zavodňován, měl dostatek pohybových aktivit podle svých možností a měl pravidelný režim, netrpěl osamělostí, osvědčuje se i společnost nějakého zvířete pro člověka, který nemá možnost být větší část mezi lidmi.
Podpora rodin, které pečují, je velmi důležitá, protože drtivou většinu dementních pečují jejich rodinní příslušníci. Trénink kognitivních funkcí má se cvičit to, co zbylo, a ne to, co tam není, protože to se ti lidé nenaučí. A hlavně laskavý, trpělivý a tolerantní přístup, vymlouvat těm lidem jejich přesvědčení, je může spíš rozlobit a vést k nějakému zhoršení jejich pohody a bouchám chování. Kdo se o dementní stará, především jsou to rodiny a jejich rodinní příslušníci, těch dementních je tady asi těch 110 000 v České republice. Péče o dementního dlouhodobá zhoršuje ovšem i zdravotní stav těch pečovatelů. Zlepšila se ta situace s příspěvky na péči, která vůbec umožňuje řadě rodinných příslušníků zůstat s těmi svými nemocnými doma a starat se o ně. Přece jenom už dneska se naučili sociální pracovníci sociální služby chápat, že je člověk, který se usmívá, chodí a všechno ví, takže to tak není a potřebuje trvalý dohled a sám si nic není schopen udělat, takže dostávají do středně těžké demence už ten příspěvek 3. stupně, což je to asi rozdílné v různých krajích, ale to tak docela dobře funguje. Další možností, kromě té rodinné péče, sociální a zdravotní služby, ambulantní a lůžkové. Pečovatelská služba pomáhá té rodinné péči, denní stacionáře, pro vestitní péči, kde si tady nemůže odpočnout od toho nemocného a nabrat nových sil. Česká alzheimerovská společnost má četné aktivity a nebo další. Ambulantní léčba první linie je prakticky lékař, který na to nemá čas. Psychiatři všeobecní, či gerontopsychiatři ambulantní neexistují, neurologové a geriatři se starají o dementní. Lůžková zařízení sociální péče je asi 37 000 lůžek, v normálních domovech důchodců, kde žije také dost dementních a potom domovy se zvláštním režimem s asi 8 400 lůžky, kde většinou jsou zase nemocní s Alzheimerovou nemocí. Zase, když se vezmete těch 110 000, tak to není mnoho. Gerontopsychiatrická oddělení léčeben a nemocnic, to může být tak kolem 2000 lůžek, představ čísla nemám. Proto se dementní nemocní často vyskytují na odděleních všeobecných nemocnic, jak tedy na akutních, tak na lůžkách následné péče. Pokud bývají zase často překládáni do léčeben, protože mají nějaké typové chování. Co se tam léčí vlastně na té psychiatrii? Akutní léčba, stavy zmatenosti, neklid, delíria, agresivita, bludy, sebevražedné stavy, bloudění, odmítání stravy a tekutin, vyčerpání a selhávání těch domácích pečovatelů. Následná a dlouhodobá jsou dementní, kteří jsou dlouhodobě neklidní, křičí, brání se všemu, odmítají stravu a tekutiny, takže není možné o ně pečovat ani v sociálním zařízení, ani doma, a potom terminální stavy s bezmocností, paliativní péče. Ta demence někdy klesne na takové dno, kdy ten člověk nemluví, není schopen vůbec ničeho a přežívá při dobré somatické kondici mnoho let, 2, 3, 4, 5 let a po tu dobu vyžaduje tedy velmi náročnou vyšetřovatelskou péči. Takže to je vše, je potřeba si vybrat nějakou dobrou nemoc. Tu si se stárnutím a s demencemi se budeme se společnost vyrovnat a neřeší moc. Takže žádné věci jsem tak nepředestřelil.